Čau párce, já vás vítám u nového videa. Já jsem začal včera stříhat video, co se týká Hot Wheels, který už mám někdy z února. A zjistil jsem, že k tomu nemám natočený úvod, nebo natočený jsem ho měl, ale někam jsem to zašantročil, smazal, vůbec nevím, kam se to podělo. A říkal jsem si, že k tomu natočím takovýhle úvod, protože aby to nebylo úplně vytržený z kontextu, abyste věděli, o co go. Takže je to video z února, kdy já jsem se vydával vlastně hledat nějaký autíčka, co se týká Hot Wheels, který mi chybí do sbírky. A pravidelně takhle teda chodím do hrabacích košů, i když teďko, jak je korona, tak jsem nikde nebyl, samozřejmě to asi nikdo z nás. A užíval jsem si jako to hrabání v těch koších, že jo. No a našel jsem pár kousků, nejdřív teda ne, mám dojem, a potom se zadařilo. A mezi tím se do toho dokopal i vlastně mojeho kámoše Lukáše, který začal sbírat. Našli jsme tam, myslím, že dva treasure hunty, teď si nejsem úplně jistý. A bylo to zajímavý. Takže tohle to bylo jenom tak na úvod, sledujte mě na Instagramu, na danhanuš.cz samozřejmě, kde si můžete zakoupit merch. Děkuju novým členům, kteří se přidali tady na YouTube a vlastně supportujou moji tvorbu, takže moc krát děkuju a mrkněte se, třeba vás to zaujme taky a podpoříte tadyhle ten kanál a moji tvorbu vůbec všeobecně s autama a co tady vytvářím na YouTube, takže užijte si video. Jenom bych ještě řekl, že v tu dobu jsem to neměl takhle nějak jako vychytanější, takže ta kvalita je z GoPro, takže se nelekejte, že to bude místama takový jako ne tak hezký asi jako to vidíte teďko, takže to bylo ještě v tu dobu, kdy jsem to všechno ladil a nechtělo se mi líst ani do obchoďáku tadyhle s tím velkým setupem, protože by to vypadalo ne blbě, ale asi by se jim to úplně nelíbilo, takže užijte si video a těším se na vás příště. Takže já jsem byl tady v Kiku naproti a bohužel tam jsem neuspěl, tam měl akorát té jedničku kombiho a Lambo Huracán, myslím, že to byl Huracán. Nicméně ty už opět mám, takže kdo by chtěl, tak tady fustí u Globusu, tam je máj. A je to teda natáčený 16.2., tak já nevím, kdy tady to vyjde. Ale teď půjdu štěstí zkusit do Globusu, ale obávám se, že většinu z toho, co jsem teda teďko viděl, tak to už mám. A obávám se, že to stejný bude i tady. Ale občas v tom Globusu jako mají zajímavé věci a potom ještě teda zkusím fórum a tam jsou dvě hračkárny, tak tam by to mohlo být možná zajímavý, protože po těch Vánocích naskladňovali a snad by tam mohlo být něco zajímavého, tak uvidíme. Pánové, dneska totální fiasko, i tady ve fóru, ani v tom Globusu vůbec nic neměli. Měl tam jenom ty starý takový a prostě tu všechno mám, takže i takový jsou dny, že se prostě občas jako nezadaří. To je snad poprvé teda, co jsem vůbec nekoupil ani jedno autíčko. A ještě jedna věc, která to jako zakončila dneska, tak to, že tady zrušili tu bambuli. Takže já nevím, co tady budou dělat. To je jenom ta jedna hračkárna tady už je. To je hrozný. Takže dnešní úspěch akorát tady ten Sebik Black na šesku. Bohužel, pokračujeme příště.
Já jsem na cestě do Teplic a vydáváme se na další hon a snad dneska bude mít štěstí trošku, protože minule to stálo za prd. Takže se stavím v Olympii, tam je Bambule a ještě možná v Mostě, když to stihnu někde, tak se zastavím, ale uvidíme. Takže snad budeme mít tentokrát štěstí. Stavil tady v Olympii v Teplicích a usmálo se na mě normálně štěstí. Našel jsem tam takovýhle skvosty krásně. Takže Porsche, to jsem prostě musel mít, mám ho teda třikrát. Tohle, ale ono se to, to neostří. Ono se to jako nestratí, si myslím. Tyhle jsou hodně hezký. Potom Forda GT40 v GUF variantě, taky moc hezký. A tohle to mi chybělo, to jsem tady naháněl celou dobu, nemohl jsem to sehnat. Volvo, no, takže 850. Myslím si, že velice taky dobrý model a ve sbírce nesmí chybět. Takže takhle. Dneska se opravdu zadařilo, ještě se stavím možná v Mostu, když to budu stíhat, tak někde v Bambuli nebo takhle v nějaký hračkárně, uvidíme, co budou mít. Galerii nic moc, teda jako měli něco, ale ne nic, co by mě zaujalo, nebo většinu z toho prostě už mám. Z těch Hot Wheels tam měl vlastně to stejné, co jsem tady už sehnal. Ty GT3 RS, těch tam bylo Hafo, nějaký Lamba, to samý, potom vlastně ty Volva, takže toho je teďko plno všude. Takže kdo scháníte, můžete si pro to jít. Ještě furt přemýšlím pořád nad tím, jak udělám tadyhle ten formát, aby to bylo zajímavý. Nejenom, že jdu do obchodu a začnu tam se prohrabávat, ale chci, aby to pro vás bylo trošku zajímavý. A snad se mi to podaří nějak vymyslet, protože mě to začalo bavit hrozně moc. A jak už jsem říkal v předchozím videu, co se týká Hot Wheels, mělo to jako od vás hrozně dobrou odezvu, takže za to jsem rád. A chtěl bych tom pokračovat tady na tom kanále. Co jsi vzal? Ukaž to. Trošku mi to pomotalo hlavou a máš vliv na ostatní lidi. Takže tady to, no, dobrý výběr, no, tady to 901, ta Carrera, dobrá. Já si myslím, že i vedle to Porsche je pěkný. Volvo je dobrý. Volvo super jako. A Mazdíčku jsem tady nemohl nechat, no. A ten Mustang už je jenom tak přes. No mají tady dobrou i tu Gran Turismo edici, to je taky dobrý, no. Jako ten McLaren, ty vole, ten McLaren, ten je dobrý, no. I jako to Evo tady. No, ale nejvíc. Hoši. Tohle z toho, no. No takže my jsme teda zapomněli natočit konec tomuhle tomu videu, tak to teďko natáčíme tady v garáži. No, nakonec jsem teda pořídil jako toho hodně. Mám tady takovýhle jako asi nejlepší jako vzácnosti pro mě. A to je 76, jsem byl starý Gulf. Playmon tady je. A největší radost mám z toho RVBčka prostě, no, zase tady z toho konvoje, to se mi hodně líbí. A potom tady další, ty, co mi chyběly, to Volvo, GT40, GT3 RS, ty mám tady třikrát, ve finále mám asi čtyřikrát ještě, ale to prostě musíte vzít. No, pak tady mám Beetla, Moon Eyes, to si myslím, že je taky dobrý, tady Carreru, tu už mám taky, ale prostě dobrý to mít. Potom tady Aventadora, ten je taky hezký, zajímavý. No, tady je to stejný. A tady potom Tesličku na velkým blistru. To je taky dobrý. Tu dělali vlastně Super Treasure Huntu, ale tady to je obyč prostě, no. Takže to byl můj nákup. A ještě dneska, jak jsme teda byli ráno s Lukášem, tak pojďte si kouknout, co si koupil on. Toho jsem do toho ještě nedostal. No, Lukáš si tady vybral jako takovýhle, protože je teda začátečník, začíná, tak toho má opravdu hodně. Takže S2000, ta je hodně hezká. Má i světla takhle vzadu, propracovaný. Ta je hodně dobrá světla. No, tady Golf. VW, že jo. Ta Impreza je taky velice hezká, tu už mám taky.
A prý dělají dvě barvy, to jsem ani nevěděl, takže musím schánět ještě tu druhou barvu, než mám. Tady Carreru zase Volvo, GT40, ta je hodně dobrá, protože je Gulf barvy. Potom tady je tadyhle ten Mustang z 007. Ani nevím, že to tam bylo. GT3 RS, Mazda, RX-7, tenhle ten Huracán, ten je taky moc dobrý. Ten je fakt hezký, ten se mi povedl. Taky hezký světla, všechno. Potom tady KVčko, Acura, Integra, Porsche, tohle je vtipný, Honda City Turbo. Tu jsem viděl úplně všude. Potom tady je od Advanu, Evolution, taky dobrý. No, tady ten Escort, ten je taky hodně fajn. A tady je kadeřnický auto. Klasika. Takže to by bylo všechno pro tohle video. Těším se na vás příště u dalšího videa, takže sledujte mě na Instagramu, na YouTube a mějte se hezky, ahoj, příště.